Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alisček. Moje jméno je Honza Březina a dnes tady mám novinku pro ty z vás, kteří rádi fotíte nebo natáčíte iPhonem, případně jiným telefonem. Je to od společnosti, která se jmenuje Shiftcam, a což je společnost, která není nová, a působí na trhu já je znám 4, pět let, takže něco jako 2017 začínali. Měli původně řešení, které se nasouvalo na mobil, což znamená, bylo součástí caseu pro každou verzi iPhoneu nebo jiného telefonu. Jste potřebovali jiný provedení, což je otravný. A udělali teď novou věc, která se jmenuje Snap Grip, která je MagSafeová. A díky tomu, že je MagSafeová, tak je absolutně univerzální protože ji můžete používat buď s jakýmkoliv iPhonem, který má MagSafe, a to je jedno, jestli ho máte s krytem nebo bez krytu, což znamená, můžete používat kryt, který vám vyhovuje, a nebo to můžete používat i s telefonem, který nemá MagSafe, pokud si tam přilepíte na záda nebo na kryt tu magnetickou destičku. Takže je to mnohem univerzálnější a praktičtější řešení, než měli doteď, já osobně to mexifový příslušenství mám opravdu rád a jeho čím dál tím víc, je vidět, že to dává větší a větší smysl. A tady ten Snap Grip je taková, takový package drobného příslušenství, které by se vám mohlo hodit, pokud telefonem natáčíte nebo fotografujete. Ono se to oficiálně jmenuje SnapGrip Grip Creators Kit, protože oni prodávají různé verze. Takže já tady mám Creator Kit a ten obsahuje několik věcí. Jednak tady tenhle ten mini stativek, což znamená, je to klasika, tady ten spodek jsou tři plastové nožičky, buď to můžete držet takhle jako samokládu, selfie tyč, když se potřebujete líbit sami sobě, a to mě úplně jako nemotivuje, nebo z toho uděláte mini stativek, že to takhle postavíte, to už je trošku lepší. Ze spoda to má gumové nožičky, takže to neklouže. Je to tady, ta spodní část je celá z plastu, takového lehoučkýho. Vypadá to, jak vytištěný na 3D tiskárně, ale díky tomu je to lehký. A pak je tady ta horní část, a, a ta je kovová. Vypadá to na nějakou slitinu hliníku, a můžete ji takhle polohovat. Je tam vevnitř kulička. Takže když vezmete mobil a Mexifem ho takhle chytnete, tak si ho můžete nastavit směrem, kterým potřebujete. To je, to je docela fajn. Mimochodem, pokud byste nechtěli používat tady tu MagSafe část, tak se to dá takhle odšroubovat a je tady stativový šroub a můžete si tam dát jakoukoliv hlavu, která by vám vyhovovala. Takže ty nožičky jdou používat nejen tady s tím kitem, ale s čímkoliv, co vám bude dávat smysl. Což si myslím, že je docela fajn. A jak jsem říkal, je to MagSafeový, takže to tam můžete dát takhle, můžete to tam dát takhle, můžete s tím zatočit, kam chcete, 360 stupňů a, funguje to dobře. Ten MagSafe dobře drží, takže s tím není problém. I s tím iPhonem 14 Pro Max, což mám já, což znám s tím největším, je to stabilní, nemá to tendenci nikam přepadat, je to fajn. Takže první věc, kterou máte v tom kitu, je tady ten a, stativek. Ten stativek je zajímavý tím, že nejenže má tady z té strany ten magnet směrem k telefonu, ale z druhé strany má ten magnet zopakovaný, takže pokud chcete, tak si tam můžete přidat třeba takhle světýlko. Mají takový jednoduchý MagSafeový světýlko, můžete ho samozřejmě používat i bez toho stativku, Maxifem drží, krásně se zarovná. Tady je tlačítko, kterým to zapnete. Při držením. On se rozsvítí, takhle. A opakovaným mačkáním můžete měnit intenzitu toho světla, který dostáváte. Jsou tam čtyři úrovně. Jedna, dva, tři, čtyři. Jo? A můžete svítit buď takhle na sebe, pokud, pokud to chcete mít jakoby na přední kamery, a nebo to můžete takhle vyklopit a v tom případě můžete používat i tu vnitřní kameru, což je ta varianta pro ty selfiečkáře. A pokud jste selfíčkáři, tak tam máte i zrcátko, abyste se dobře viděli, jaký máte stíny. Ale asi pokud tyhle věci máte rádi, proč ne? Mě to selfiečkaření až zas tak moc jako nezajímá ale při svícení, třeba při videokonferenci a podobně potřeba jako reálně je. Takže z pohledu fotografie mi tohle až zas tak moc velký smysl nedává, protože to světlo je opravdu slaboučký, ale z pohledu videa nebo videokonferencinku proč ne? A nabíjí se to tady USB-C, který je tady schovaný. OK, vydrží to z mojí zkušenosti tak hodinku svítit, podle toho, jakou nastavíte intenzitu. A mimochodem, můžete to postavit takhle i na stůl samostatně, pokud byste to zrovna nechtěli používat v tom MagSafe režimu. No a protože tady jsou magnety, tak to můžete chytit i na cokoliv kovovýho, takže uh, technicky za to byste to mohli chytit i, i takhle, třeba na iPad uh, nebo na MacBook. Záleží na vás. Takže máte takovýhle MagSafe světilko a zase dá se skombinovat tady s tím držáčkem dá se dát na přímo mobil a nebo se dá dát třeba takhle na MagSafeovej obal, v mém případě na Peak Design, protože ho mám rád. No a to asi nejzajímavější, co je součástí toho kitu, přichází tady v té elegantní taštičce, pokud to v tom chcete nosit. A je to takovejhle MagSafeovej grip, který je zajímavý v tom, že obsahuje několik věcí. První věc, tady v tom držáku je schovaná powerbanka. Má to kapacitu lehce přes 3000 mAh. Já se tady můžu zkusit podívat přesně, kolik to je. Abych nekecal, specifikace říkají 3200 mAh. OK. Není to moc, ale když máte třeba iPhone mini, tak 3200 miliamper hodin, zejména pokud fotíte nebo natáčíte se se sakra hodí. No a, a ta powerbanka je bezdrátová MagSafeová, takže já, když to takhle chytím na svůj mobil, tak mi stačí tadyhle zapnout tlačítkem. Naskočí MagSafe a za provozu a normálně fotím a zároveň se mi ta věc dobí nebo natáčím a zároveň se ta věc dobí. Zároveň to funguje jako grip, takže pokud byste měli pocit, že se vám iPhone špatně drží, tak tady s tím se drží opoznání lépe, souhlasím. Je tady spoušť, která je tady a je samozřejmě bezdrátová, protože celý je to bezdrátový, takže ta spoušť jede přes Bluetooth a jednoduše ji napárujete do iPhoneu a pak vám funguje s jakoukoliv aplikací a jenom jednoduchý stisknutí. Nic víc tam nečekejte. Máte tady ze strany LEDky, ta horní říká, jak je na tom ten Bluetooth, což znamená blikání, znamená párovací režim, svítí jasně spárováno a potom je tady kapacita té baterky 1, 2, 3, 4 letky, takže v pohodě. Pokud potřebujete to dostat do toho párovacího režimu, tak tadyhle je maličká ta dírka a dodávají k tomu píchátko jako na SIM kartu. To mi připadá trošku nešťastný, nic proti píchátkům hodí se, ale řešit to někde v prostoru v provozu asi nebude úplně praktický. No a pak je tady ze spoda zase USB-C, kterým nabíjíte tu powerbanku, protože ji nějak nabít musíte. Jo? Jsem rád, že jsou to všude USB-C, že tady není nic jiného, dodávají k tomu USB-C na USB-C kabel, takže žádný problém. A zase dá se to kombinovat, takže já si můžu dát tady grip a můžu si do něj dát světilko a svítit na jednu nebo na druhou stranu. OK, může fungovat. Tím, že to mají celý MacSafeový, tak je to strašně jednoduchý. Když chci svítit dopředu, tak to takhle otočím a je to tam. A kdybych s tím chtěl používat ten stativek, tak taky můžu. Vezmu takhle, přidám i grip a přidám i světlo. A všechno to můžu zkombinovat takhle dohromady. A můžu natáčet a můžu si k tomu třeba přisvítit. Hele, a celý je to vyrobený z plastu, kromě tady toho kousku kovu a těch magnetů. Na druhou stranu ten grip má takový jako příjemný vroubkování, takže se docela jako dobře drží. Ta spoušť je dostatečně přesná a je dostatečně hlučná, takže já slyším to mechanické tlačítko, že jsem to opravdu stisknul a to je pro mě důležitý, takže je to OK. Tady tím tlačítkem maličkatým se to jenom jedním stisknutím zapne, Dvěma stisknutími se to zase vypne, abyste měli jistotu, že ten bezdrát vám nevybíjí tu baterku a funguje to pěkně, jak takhle přeskryt, tak samozřejmě, když vydáme ten telefon z toho pouzdra, tak to bude hezky držet a fungovat i takhle. Jo? A čím menší ten iPhone bude, tím asi líp sedne a tím líp to bude vyvážený. Tady s tím 14 Pro Max a to působí poměrně drobně, ten grip. Naopak, když budete mít iPhone Mini, a tak ten grip krásně sedne na šířku toho telefonu a, a bude to v pohodě. Zásadní otázka, kterou byste si samozřejmě měli položit, je, jestli a, takovýhle příslušenství potřebujete nebo nepotřebujete. Protože za mě a, iPhone fotografie je hlavně o tom, že ten telefon je vždycky po ruce, že vždycky funguje, že dokážete rychle reagovat. A pro tenhle ten typ takový ty reportážní fotografie mi tohle připadá v zásadě zbytečný a asi bych to sebou nenosil. Nicméně je spousta situací, kdy můžete iPhone fotit a může se to hodit. Když budete celý den fotit, chodit po městě a fotit, tak držení takhle gripem je mnohem ergonomičtější a příjemnější, než když držíte ten telefon takhle. Takže pro dlouhý focení ten grip dává docela smysl. Pokud jste zvyklí držet foťák, tak to pro vás může být příjemnější a je to blíž tomu zvyku, který jako fotografové máte. No a to, že je tam malá bezdrátová powerbanka, berte spíš jako bonus. Upřímně řečeno, 3200 mAh není žádná velká sláva. No ale při natáčení vám to dá hočku až dvě navíc, to není špatný. Při focení vám to skoro prodlouží dvojnásobně tu dobu, co dokážete fotit, zejména pokud máte ty menší iPhony. Jo, zase na druhou stranu u mojí 14 Pro Max já s výdrží opravdu problém nemám, takže ta powerbanka by mě tam paradoxně zajímala ze všeho nejméně. Pokud používáte třeba Spectrecam a děláte dlouhý expozice, tak to, že to pohodlněji zdržíte, pokud fotíte z ruky, nebo to, že to dáte na stativek a nehejbe se to, je taky fajn. Takže na dlouhý expozice super. Na natáčení, když delší dobu natáčíte, tak ten grip je zase mnohem příjemnější, než to držet nějak takhle. Jasně, dělají se profesionálnější, lepší rigy, a třeba od small rigu a podobně, ale to už je zase velký, těžký, drahý. Hele, tohle je za nějakých já nevím, 120, 150 Eček, něco takového. celý ten kit, to je za mě jako pro amatéra ještě jako zkousnutelný. Takže i na to se to může hodit. No a pokud trpíte takovou tou selfie mánií, tak je to úplně ideální řešení. Mají dokonce pět barevných variant, včetně růžový a podobně. Takže to může být hezký dárek pro teenagera, pro manželku a podobně pokud rádi fotějí a pokud si to chtějí užít. Jo? Tady ze spoda máte udělaný gumy, takže to neklouže, ani když to máte na tom těle, ani když to máte na pouzdře. A super je, že to můžete používat s jakýmkoliv MagSafe pouzdrem, nebo v kombinaci tady s tou přísavkou absolutně s čímkoliv. Takže vás nenutějí používat jejich pouzdro a nenutějí vás to Každý rok vyměnit, což je neuvěřitelně otravný. Takže v tomhle je to mnohem udržitelnější a smysluplnější investice. Přátelé, tolik za mě asi ke Snapgridu. Mně se ta věc docela líbí a vzal jsem ji sem na havaj s tím, že to budu používat a pro nějaký vlogování. Přiznejme si, nejsem úplně vlogerský typ, zatím jsem těch vlogů zdaleka nenatočil tolik, kolik jsem si myslel, ale funguje to tak, jak bych očekával a dalo mi to to, co bych chtěl. Pokud to myslíte jako s fotografií nebo s natáčením hodně profi, tak existují rozhodně lepší, sofistikovanější, propracovanější řešení s vyšší kapacitou, s jiným úchopem, Mám tady konec konců jedno řešení, který bych vám rád za týden ukázal a jde trošku jinou, trošku profesionálnější cestou. Ale pokud řeš, hledáte řešení, které je za rozumný peníz, je hodně univerzální, že to můžete skombinovat díky tomu MaxSafeu s úplně jakýmkoliv telefonem, s jakýmkoliv pouzdrem a podobně, tak si myslím, že tohle je docela rozumná volba. Přátelé, budu strašně rád a pokud mi napíšete dolů do komentářů, jestli vám něco takového dává smysl. Jestli máte potřebu mít grip, mít stativ, mít světýlko, mít powerbanku ke svýmu mobilu, když fotíte nebo natáčíte. Já to mám po takových sinusoidách, vždycky mám období, kdy mám nejradši ten telefon úplně naholo, jenom v pouzdře, jednoduchý, rychlý, vytáhnu z kapsy, fotím. A pak mám vždycky takový období, kdy si říkám, že je strašná škoda nevyužít ten iPhone pro trošku kreativnější focení, ať už jsou to dlouhé expozice, netradiční úhly, různí pobíhání po scéně a podobně. A v takových situacích ministativek nebo grip se docela hodějí. Takže vždycky mám období bez příslušenství s příslušenstvím. Pak mě to začne otravovat, že to je hodně, tak zase bez příslušenství a s příslušenstvím a podobně. Takže budu rád, když mi napíšete, jak to máte vy. A pokud vás zbaví focení iPhonem a pokud vám to připadá zajímavý a chtěli byste fotit a natáčet trošku kreativně, děláme s Filipem Brožem i kurz iPhone fotografie. A je to taková celodenní inspirativní záležitost, kde ukazujeme, jakým způsobem fotíme, jaký apky používáme, jak upravujeme fotky a tak dále. Takže třeba by vás to taky mohlo nakopnout. Jo? Do popisku videa dávám odkaz jak tady na ten produkt, tak na ten kurz, tak na náš YouTube klub. Pokud se vám líbí to, co s Kamilem děláme, teď to znáte, prostě staňte se členama klubu, je to úplně boží. No a to je za mě všechno. Přátelé, já musím běžet na pláž, slíbil jsem to manželce, moje prkno na mě už čeká, a budu se těšit někdy příště u dalšího videa zase na shledanou. Mějte se, ahoj.